Televize Barrandov uvádí Léto na Long Islandu. Hacne. Nejlínější a nejzmlsanější pes. Nejdřív roznesem ty nabídky zahradnické firmy. Jen pojď, práci potřebujem. Bez práce nejsou koláče. Počkej, ty psisko, odporný. Já ti dám. No. Budou s tebe dva malí. To bych radši nedělala, bejt vámi. Tak vy něco udělejte. Ten hafar mě sežere. Hacne, kobliha. Tak, výborně. Hodnej pejsek. Moc. Hodnej pejsek? Pod kafe mám popáleniny prvního stupně. Snídaně je v tahu. A jogging set za $390 zrovna tak. $390? Který pitomec dá za teplákovou soupravu $390? No, vlastně to stálo 399. Jen jsem se nechtěl vytahovat. Nick. Holly. Nešla byste se mnou na večeři? Na usmířenou potom ohrožení mýho života. To radši koupím novou soupravu. Nebo že bych pozval Praxtna? Hacna. Nemám jeho telefon. Dobré ráno, Reality Long Island. Co si přejete? Paní Brooksová volala, že ten její dům v Bridgeportu můžete dát do nabídky. Doyle chce kalkulaci zprostředkovatelských služeb Rainerových realit a panu Harvey mu prosakuje bazén. Řeknu Tomovi, jak to omrknou. Jo, a Jacqueline, kdyby chtěl nějaký atraktivní středák udělat na tebe dojem s pozváním na večeři, která restaurace by na to byla vhodná? Latitude. Latitude. To beru. Dnes večer 2 osoby, 9 hodin. A objednej, prosím tě, kufr koblih. Ty nemáš koblihy rád. Jackie, ve 3 jsem zpátky, musím vyzvednout bratra. Prosím tě, máš? Niku, proč jen fňukáš jako malá holka? To jsou moje knihy. Poslyš, Juki, já to nepochopím. Ty snad vůbec nestárneš. To mi prozrať, jak to děláš. No, jak dlouho se zdržíš? Ještě nevím. Nic jsme nezměnili, Bene. Všechno zůstalo přesně tak, jak to tvůj otec zanechal. Tady nedávno dopsal nový román. Můžeš si ho nechat. Jo, jenomže na čtení nemám čas. Možná, že dům prodám. Prodáš ho? A co bude s tímhle? To spálím.
spálíš? A to říkáš ty jako spisovatel? Celý táta, viď? Otce je mi vážně líto. Ale že zrovna pohřeb do moře? Dostali jsme přesný souřadnice, kde má k tomu dojít. Ano, ta poslední vůle. Co někdo další? Žádný. Prostě poslední vůle. Filipe Goldmane, tvoje stráž zde už skončila. Přesídlíš na nové stanoviště. Pověz, kde je? Já ho zabiju. Cože? Jestli ho uvidíš, pověz mu, že je synem smrti. Už je pryč? Alberte, jak jsi tady dlouho? Nechci to vědět. Páni, ty někam jdeš? Jasně. Vincentne, pojď dolů a udělej si už ty domácí úkoly. Jakože máš rande? Možná. Georgie, tohle je tvoje práce vynášet odpadky, tak proč to kruci neděláš? Protože ji vyneseš ty. Trochu slušnosti, brácho. Ty potřebuješ práci, holy, žádnýho chlapa. Já dobře vím, co říkám. Koukni na mě. Mami, nejlepší bude, když to radši s ním já. No, věřila bys tomu? Já ti nechci kazit radost, ale vždycky to začíná romantickou schůzkou a tohle jsou konce. Jdu jen do restaurace, Jo. A hlavně není můj typ. Jo. Možná. Věděl jsi, že táta zahybal? Jo, dokonce od mámy. Ale jí to nějak nevadilo. I tak měla tvýho otce ráda. Já s ním už přes rok nemluvil. A proč? Neměli jsme společný zájmy. A časem jsme se o to ani nesnažili. Koukni, to seš ty. Chápu, že píšeš tak smutné knihy. Co pak je? Tak se uklidni, ne? Dobrý večer, pane. Dobrý den. Kam se poděli ty starobylé hospůdky? Já jsem myslela, že tady se lidé večer procházejí po břehu, pojídají humry a sedí na pláži. No tak to jste potom četla průvodce z 50. let. Hacné, na místo. Co je tu tak směšný? Já ti tu svěřuju největší tajemství. Mít slabost pro karaoke, to není největší tajemství, to je spíš... No, jen nevím, snad... Já miluju karaoke. Takže si dobře rozmysli, co řekneš, závisí na tom naše budoucnost.
Mm-hmm. Je to pase. A nevhodný pro chlapa. Tak dobře, ty posměváčku. Jaký pak tajemství mi hodláš svěřit? Fotosyntézu. Co je to fotosyntéza? Světlo, strom, z toho kyslík. Jsem zahradní architektka. To je výborný, ale co tedy děláš tady? Přítelkyně, u které jsem pracovala, říkala, že na Long Islandu jsou nádherné zahrady, přímo umělecký díla. Tady vždycky žili spisovatelé a umělci z celého světa. Tohle už jsem dávno nedělala. Nevadí, hlavně už pojď. A co když se objeví majitel? No co, odvážnému štěstí přejem. A bože. Nechápu, jak může Joy ty tři kluky vychovávat sama. Má tři kluky? To není legrace. Já mám jen jednoho bratra, ale matka z nás někdy šílela. Ty máš bratra? To bych neřekla. Myslela jsem, že jsi zahyčkanej a obskakovaný jedináček. Já, že jsem zahyčkanej? My jsme nevlastní bratři. Rozumíte si? Jo, dá se říct. Ale není to s ním snadný. Mohl bych ti sehnat byt, kdybys chtěla. Ráda. Hledám něco na pár měsíců. A pak? Pojedu dál. Kam dál? Za věčným jarem a létem. Do Argentiny. Možná. A co kdyby se léto na Long Islandu letos trochu protáhlo? Na jak dlouho? No, navždy. Navždy? Jo, navždycky. Myslím, na věčnost. Na věčnost odejít nemám zájem. No jo, tak se půjdu utopit. Aspoň na dnešní noc. Tohle je tvůj dům. Jo, zdá se. Služby Holly Wolfová. Po signálu zanechte zprávu. Volám kvůli své zahradě. Moje adresa je Mill Point Drive 28. Budu tady celý den. Kdybyste se stavila, byl bych rád. Snídani si dám někdy jindy.
Promiňte, zvonek nefunguje. Holly Wolfová, volal jste mi kvůli zahradě. Ale jestli chcete, můžu přijít. Ne. Zahrada je vpravo, tam vzadu. Ta zahrada je skvělá. Umíte s pilou? Potřebuju porazit pár stromů a ostatní prořezat. Proč ne? Děláš? Vypadal strašně nešťastně. Doufám, že vám to nevadí. Oh, nezlobte se, neví, že je jen pes. Těší mě sem Yuki. Jsem tady jako hospodyně. Okamžik, tak. Posaďte se u nás, přinesu vám ručník. To by bylo pěkné. Slečna Holly hledá nějaké bydlení. Tak by se mohla nastěhovat do starého domku pro hosty v zahradě. Ne, v žádném případě. Tam se hodlám usadit já. O nic nejde. Já nechci vás obtěžovat. Takže... Kdy můžete začít s tou zahradou? Pokud chcete ráno. Uvažuju o tom, že bych dům prodal. Bylo by dobré, kdyby to tu aspoň vypadalo udržovaně. Dobře, takže zítra. Ano, naschle. Fajn. Hacne, pojď. S Bohem. Ale chlapče... Teď ne, ano. Tohle je tvůj domov. Ten nemůžeš jen tak prodat. A je něco špatného na tom, aby bydlela v tom starém domku? Na co ho máš? Je prázdný. Jo, já vím. Vždyť by s tebou nebyla pod jednou střechou. A už nás, mami, můžeš vyhrabat, stačí. Mami, podrbej mě na nose. My se teď půjdeme projít. Nedělejte si starosti, vrátím se dřív, než přijde příliv. Mami! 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 Nick řekl, že ještě zavolá. Řekl to. Takže další rande? Já na něj nemůžu přestat myslet. Tak proč mu nezavoláš? Nemám jeho telefonní číslo.
No, potom musíš být tedy kapku trpělivá. A jaký ten tvůj Nick vlastně je? Velký, statný, černý vlasy, modrý oči, krásný modrý oči. Ale v tom to není. Myslíš, že zavolá? Ne. Spíš se rovnou u tebe objeví, podle mě. Niku. Proč nemáš mobil jako normální člověk? Zatím jsem ho nepotřebovala. Koukej, to napsal otec toho, co pro něj pracuju. Philip Goldman. Toho znám. Má tak 70. Dobrý chlap. Dobrý den. Dobrý. Co byste si přála? Něco o zahradách z téhle oblasti. Architekturu, historii. Můžete mi něco doporučit? Jistě. Tedy nejspíš ne, ale... Tedy snad bych... Záleží na tom, co hledáte. To je všechno, co u nás máme. Pokud se chcete dozvědět něco víc, budete muset zajít do knihovny. Pardon. Joy? Joy Shepherdová? To snad není možné. Já jsem Carl. Carl Johnson. První ročník univerzity, a? Zaměření literatura. Ty si nevzpomínáš? Carl Johnson? Ale ty jsi měl snad... Jo, nosil jsem brejle takový, silný, s černou obroučkou, bítník. To jsem rád, že tě zase vidíš. Vždycky jsem si říkal, jak asi žiješ, jak rychle jsi zmizel. To už stačí, kluci. Ruce pryč, Georgi. Stačí ti tahle odpověď? Tak už dost, půjdeme. Literární klub, to nemyslí vážně, co pak stihnu knihu za týden? Měla bys rozptýlení. To je on? Kdo? To je Benjamin Goldman. Co to hledáš? Poslal jsem otci svoji novou knihu. Ani se do ní nekouk. Jedno pivo, prosím. Bylo by vážně vhodné uzavřít tu smlouvu už dnes. Jo,
Já taky nevidím důvod, proč čekat. Promiňte mi. Mohla bys prosím tě zavolat Holly, že to nestíhnu? Ano, ovšem. Omluvte mě. Postavte mi ho tam. Tak na to jdeme. Haló? Dobrý den, tady Jacqueline, Nikova asistent. Ano? Mám vám vyřídit, že má obchodní jednání a nebude se moci dostavit. Čas. A kdy se tedy objeví? To těžko říct. Má vám potom zavolat? Ano. Děkuju, nashledanou. Taky. Páni, tobě to sekne. Prej se trochu zdrží. Má obchodní jednání. Neuobchoduje se náhodou? Ani nezavolal osobně. Volala jeho asistentka. Jacqueline. No, já bejt tebou, tak bych tohohle pana důležitýho podusila. No tak, to zvládneš. Potřebovala bych na růže nějaký podpěry a konstrukci k pnoucím. Ano. Yuki má pravdu. No, to s tím domem opravdu je prázdný. Tak jestli máte ještě zájem? Mám. Dám vám na Yukiho telefon. Když budete chtít, pomůže vám. Tak dík. Tak je to. Nechytíš mě, nechytíš. Hele, kluci, žádný honění. Nechte je. Tohle neříkejte na hlas. Kdybyste něco chtěla, tak pan Goldman je stále do. Děkuju, poradím si. Ano? Děkuju. Můžu vám něco ukázat? V roce 1890 koupili tenhle pozemek dvě sestry. Udělali z něj letní rezidenci, včetně nádherný zahrady. Z tý už toho moc nezbylo. Ale vypadala asi nějak takhle. Jedna z nejkrásnějších zahrad Long Islandu. Dokonce tady měli i skleník pro kamélie, takže se dočkali květů i v zimě. Musím se vrátit k práci. Vy jste slušný nezdvořák, to nevíte? Jo.
lights go out and I'm all alone when I look into the night. Nebere? Co když na mě prostě zapomněla? A kdyby, tak co? Prosím? Bene. Tak jo, zastavím se tam. Dobře, že jsi přišel. Co je to s tebou? Vůbec se nedokážu soustředit. Nedokážu dýchat, nedokážu jíst. A za to může Yuki, do všeho se plete. A o čem to prosím tě mluvíš? Ty její vlasy. Jak si je hřbetem ruky odhrnuje z tváře, když pracuje. Jak maluje ty svoje skici. Její neodbytná zvědavost, její úsměv. Její způsob, jak se na mě dívá, až má člověk pocit, že už jí zná, no jistě, celou věčnost. No jo, to zní vážně strašně. A nejhorší je, ta její absolutní neochota akceptovat jako odpověď ne. Ty ses zamiloval, to je zázrak. Dokonce jsem znovu začal psát básně. Pojď se mnou. Tak pojď. Já nevím, jestli... Takže to je ona. Můžeš jí to odnést? No, já musím hned do kanceláře. Odnes jí to kafe, prosím. A řekneš mi, co si o ní myslíš. No tak. Musíme dělat, že se neznáme. Co ty tady děláš? Na vysvětlování není čas. Ben je můj bratr. Můžeš se pak u mě stavit? Všechno ti vypovím. Chyběla se mi. Ne? Zůstaneš tady. Cože je? Co pak jsi z toho nevšimla? Ne, zamilovaný. Vždyť se na mě skoro nepodívá. Je nesnesitelně arrogantní a když se mnou mluví, je buď hrubý, nebo... Tedy něco si musela udělat, že jsi ho tak zaujala. Niku, tohle není legrace. Není jenom tvůj bratr, je taky můj zaměstnavatel. Vidím ho každý den, tohle přece nejde. Už jsi mu o nás řekl. To není tak snadný. A proč? Řeknu mu to. Slibuju. Ale takhle jsem ho nezažil. Hasne? Hasne?
On se do tebe zamiloval? To je ale nádherný. Spíš je to absurdní. Já myslela, že ho rozčiluju. Joy! Ahoj. Ahoj, Karle. Karle. Tak ahoj. Proč jsi nepřišla i do literárního klubu? No, já nestihla jsem tu knihu přečíst. Mám tady s sebou novou. Můžeš si ji vzít. Další klub je až za 2 týdny. Víš co, Karle, já myslím, že už na ten váš učený klub vážně nemám. Co tedy v tom tvým grilu, že bychom... Ale nemyslím, že bych byla pro klub něco platná. Já bych řekl, že si na tebe vzpomínám líp, než ty na mě. Ty vidíš kluka s brýlema jak dno od jogurtu. Ale já si pamatuju přenádhernou ženu, která byla chytřejší a vzdělanější než ostatní a o literatuře věděla víc než kdokoliv. Co pak ses opil? A co jsi vyváděl? Sportoval. Šijový svaly máš jako kámen. Píchnu ti teď něco na uvolnění. Seš pro? To by mělo problém vyřešit. Pozor, neměl jsi být na univerzitě v Chicagu? Dal jsem výpověď. Hotovo. Tak. Zduřelý lymfatický uzliny. Jsi poslední dobou unavenej? Jo. Může to být nedostatek železa. Odeberu ti trochu krve a pošlu ji do laborky, ano? Dobře. Ray Charles a Van Morrison. Oh. Nechtěl jsem vás vylekat. Rodiče to poslouchali, když jsem byl malej kluk. Kamélie, květy na zimu. Takže jste mě poslouchal? A taky jsem rodiče sledoval, jak tančí. Neměla bych, mám špinavý ruce. Promiňte. Dobře. Musíš mu to říct, ale okamžitě, ano? Promiňte, to nebylo k vám. Ne, můžete to udělat i ve vlastní režii. Jde o to, jak ušetřit náklady.
Nejlepší bude, když vám pošlu podklady a vy se mi pak ozvete. Naschledanou. Řeknu mu to. V neděli s ním jdu na kriket. V neděli? A proč ne hned? To je těžký říct. Mám s Holly vztah? Huh? To chceš, abych mu napsal SMSku? Zatím zkus vypadat nějak nepřitažlivě. Přestaň si čistit zuby a stříhat nechty. A začni kulhat. A co když mu jde o mé vnitřní hodnoty? No, to těžko. To těžko. V neděli. Já u něj musím pracovat, já! Zase jako dřív, viď? Vzpomínáš, jak nám táta celý hodiny vysvětloval pravidla? Jo, sledovat vypařování vody je záživnější. Zase jsem se pustil do čtení jeho knih. Je to jiný, když už nežije. Teď v tom začínám hledat jiný významy. Víš, musím ti něco říct. O té zahradní... Nemusíš. Zapomeň, co jsem ti řekl. A proč? Jasně, jsem idiot. Tancoval jsem s ní. No a? No žádný a. Ona utekla. No... Třeba proto má důvod. Říkám, zapomeň na to, ano. Co je s tebou? Mám leukémii. Cože? Jak dlouho o tom víš? Jenom pár dní. Proč jsi mi nezavolala? Ale neblázni, to nic neznamená. To už není jako dřív, kdy člověka jen spali lékama. Dneska jsou úplně jiný metody, docela jiný možnosti. Už jsi byl za specialistou? Mám jednoho známýho, já ti... odmítám léčbu. Cože, tobě přeskočilo? Co to znamená? Máš představu o mém životě? V knihách svého otce hledám naši společnou minulost. Miluju ženu, která mě vůbec nebere vážně. Píšu román, který zaručeně nebude číst nikdo z těch, na kterých mi v životě nejvíc záleželo a záleží. Co s tímhle životem? Mu dej čas. Nemůžu ale jenom tak sedět a čekat, až umře. Potřebuje něco, co mu dá naději. Budoucnost. O jedné možnosti bych věděl. Možná bys nějakou dobu mohla být s ním. Tohle je snad vtip. Jenom dokud by neskončil léčbu. Co pak si vážně přišel o rozum? Já přece nejsem jako byt, který můžeš chvíli pronajmout a pak se do něj zase nastěhovat.
Nemáš strach, že bys mě ztratil? Nemusíš s ním spát, jenom že bys... Už musíte mít hlad. Ani nemám. To je mi jedno, je uvařeno. Haló? Done, to jsi ty, jo? Dobře, vyřídím mu to. Jo, dobře. Už zahájili sezónu humru. Tak tě tam zvou. To pozvání je spíš pro otce. No, tomu bych to těžko vyřídil. A vy byste nešla? Na humry? No, já jsem vlastně chtěla... Dobře, tak dohodnu to. Potřebuje pomoc při nakládání, takže se oblečte na moře. Cože? Na moře, na loď. V tom skleníku jsem měla pocit, že snad ke mně něco cítíte. Á, bože. Nebylo by možné, abychom si tenhle rozhovor ušetřili. Jo, jenom pár slov. Já... Jenom abyste věděl, že já k vám necítím nic. Vždyť pravda je lepší, ne? Díky. Přátelé? No tak, co je? Jo! Znáte je? Sáděte si!
Výborné. Jako malý jsem jezdíval s tátou často. Už nechceš? Nemůžu. Mohla bych vzít něco pro Joy, jo? Dobře, můžu tě tam pak odvést. Nemusíš. Jednou chci být zdvořilej a nesmím. Tak jo? No. Ahoj. Niku, co ty tady? Don mi zavolal. Nechceš nalejt? Prosím. Ještě se na mě zlobíš? Ne. Rozmyslela jsem si to. Máš docela bezva bráchu. Napůl bráchu. Tak to zůstane v rodině. Mám z toho snad radost? Co máte v plánu? Ben mě odveze domů. Jo, můžeme se sejít ještě potom, jestli chceš. Já už mám dohodnutý, že... Tak jo. Ahoj, Joy. Dovol mi vás představit. Ben? Dobrý den. Nejste tak nerudnej, jak vás Holly popisovala. Vážně? Jo, a jak? Náladovej, arrogantní, nezdvořák. Joy. Přesně takhle vás dosud viděla. No jo, asi takovej jsem. Co to povídáš za nesmysly? Já si to nevymyslela. To s vaším otcem mě moc mrzí. Musím uznat, že měl docela kuráž, takovej křehkej běloch. Legrační. Mýho otce znal kdokoliv líp než já sám. Tak už to chápeš? Mhm. Ty seš ten její přítel? Georgi. Ty máš přítele? Ne. A kde je vlastně Albert? Nemám ani páru. Alberte? Alberte! A kdo je Albert? Můj malý bráška. Alberte! Georgi? Alberte? Alberte! Alberte, vylez! Oh, bože. Alberte! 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 V pořádku. Není ti nic? Ne. Bohu dík. Alberte, co to zas blbneš? Nic. Kluci, noha. Bolí? Počkej, pomůžu ti. Díky. Jde to? A nechceš jít tedy radši ke mně? Není třeba. Já to zvládnu. Stalo se ti něco? Viděla jsem Nika. Zastavil se v přístavu. No a co? Jaký bylo setkání s tím Prevítem? Ohromný, ale bolí to. Jak tomu mám rozumět? Nějak nevím. Mám pocit, že tím dost trpí. Dobře mu tak. Nejsem moc tvrdá. Holly. Zavolám ti zase zítra, ano. Holly? Ano. Děkuju. Ahoj. Děkuju. Tohle je pro tebe. Byl jsem v knihovně.
Podívám se na to. Nezlob se na mě. Nechceš zůstat tady? Já myslím, jenom jako host. Tak jo. Jenomže já mám hlad. Co tvoje noha? Lepší. Tohle jsem ti přines. Vypadá to, že tu už budeš brzy hotová. Hledáme zahradní architektku. To mi vážně chceš nabídnout práci? Špatný nápad? Ben je ve své pracovně. Niku? Možná, že jindy. Tu loď ale nehodláš, doufám, vyhodit. Ty bys si ji nevzal? Potřebuje opravit. Mám míň času, než jsem myslel, když jsem přijel. Co bys řekl na to, že bychom si o víkendu udělali výlet na moře? Asi po tisíci bych tě učil chytat ryby. Nebo bych měl říct už naposled? Dobrý vtípek. Jen si říkám, že jsme se posledních 15 let moc nevídali. A tak bych měl rád pár hezkých vzpomínek, než se s námi rozloučíš. Byl jsem na těch testech. Připadám v úvahu jako dárce dřeně. To vážně? Uvědomuješ si to štěstí? Většina lidí čeká věčnost, pokud se vůbec někdo vhodný najde. Děláš někdy něco normálně? Nestarej se o mě! Udělej to kvůli mně. Jsi můj poslední příbuzný. Pokud mi umřeš, nebudu mít nikoho. Co se ti předtím vlastně stalo? Viděl jsem, jak pláčeš. Já jsem tě prokouk. To vážně? Ne, asi ne. Tak teď jsem zvědavá. Nenávidíš být nějak závislá. Nenávidíš, protože pak nemůžeš odejít. Jedno léto, jedno město a pak dál. Jak dlouho to potrvá?
To nevím. A ty? Já? Bojíš se, že nenaplníš, co od sebe čekáš? Ojojojojoj. Tvůj otec tu není. Stojíš tu sám. Tak proč si nevěříš? Diastolický tlak je pod stovkou, to znamená, že máš nízký krevní tlak. Ale to není tak zlý. Toho se neboj. Takže nejdřív chemoterapie. To mi vypadají vlasy? Možná, že ne. Nejprve musíme rakovinu úplně zničit a pak provedeme transplantaci kostní dřeně. A potom? Až bude po té transplantaci, budeš muset nějaký čas strávit ve sterilní místnosti, dokud se tvůj imunitní systém zase neobnoví. A zároveň budeš brát silný léky. Ty zabrání možný odmítavý reakci tvýho těla na cizí kostní dřeň. V té době tě může zabít i prostá rýma. Ale tahle terapie dává velkou šanci na uzdravení. Před chvílí volal. Chce do rána rozhodnutí ohledně Gilmorova projektu. Já jsem už ale odešel. Jo, jenomže si mi to měl říct dřív. Kruci, to musím u všeho ministrovat? To nejspíš ne, pokud riskneš, že přijdeš o práci. Joy? Tak počkej. Joy, co se děje? Myslíš, že nevidím, jak se mě snažíš ignorovat? Nechápu jen proč. Myslíš, že jsi jediná, koho kdy někdo nechal? Proč se nezeptáš na mý zkušenosti? Já jsem na tom zrovna tak. Utekla mi doslova od oltáře. Byly tam 300 pozvaných hostů a těm jsem za svý poslední peníze zaplatil hotel. A Caroliny svatební šaty budu splácet ještě dlouho. Ale víš co? Přesto jsem nepřestal věřit na lásku. Tedy kromě Caroliny. Chtěl jsem jet s Nickem k moři, ale on musel na služební cestu. Aha. Už mám zbalený věci a jídlo, tak nějak se mi nechce jet samotnému. A? Marnost nad marnost. Do vody nevleze.
Co to máš? Kde jsi ji vzala? Byla v tom zahradním domku. Nevadí snad, když... Vůbec jsem netušil, že to čet. Musel si ji koupit sám. Tvůj otec? Jo. A on ti nic neřekl? Ne. A proč ses vlastně stal spisovatelem? Nebylo by jednodušší dělat něco jiného, než dělal táta? Henry Miller jednou řekl, člověk by nenapsal jedinou knihu, kdyby měl odvahu prožít všechno to, co vymyslel. Kdo bude první ve vodě? Nebuď odvážnej jen na titulu. Pěkně studená. Bene? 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 Pomoc! Pomoc! Bene? Bene, slyšíš mě? To ta chemoterapie. Dobře. To nic. Souhlasí. Holly už to ví. Dobře. Takže už to ví všichni. A jak to bude dál? Chemoterapii už jsem začal. A teď potřebuju tvojí dřeň. No tak, netřeseš se, abys měl příšernýho bráchu na krku, díl? No, to jistě. Jo, těším se. Děkujeme.
strach? Ne. Bene, musím ti něco říct. Měl jsi pravdu, existuje někdo... Kdo mi moc ublížil. To bylo příšerný. Tohle mám u tebe schovaný. Jo, já vím. A kdy to začne? Zítra ráno. Nechceš něco? Ale teď radši běžte. Z vás mám akorát větší nervy. Víš, kam pak půjdeš? Léto pomalu končí. Ještě jsem o tom nepřemýšlela. Aha. Na mě nemusíš brát ohledy. Mně už si pomohla až dost. Jakože to dělám ze soucitu? To já nevím. Řekla jsi mi přece, že mě nemiluješ. Odtud neodejdu. Dobrý den. A na viděnou za měsíc při další kontrole. Děkuju. Tvoji dřeň snáším dobře. Tak nejsi na mě alergický? Děkuju ti. Nemáš za co? Kde je Holly? Myslíš, že mě propustí až za 2 týdny. Počkej, dojdu si pro věci. To vypadá, že jsem to zvládnul. Bene. Myslím, že mám svoji budoucnost zpátky. A nic na světě si víc nepřeju, než prožít jí s tebou. Tak jo. Holly. Chceš se stát mojí ženou?
bereš si holy zde přítomného Bena za svého muže a přeješ si vstoupit s ním do posvátného svazku manželského? Ano, to přeji. Z moci svého úřadu vás tímto prohlašuji za muže a ženu. Tak to bylo, opravdu. Vážně? Smím prosit? Musím s tebou mluvit hned. Dobře. Niku, já jsem se snažila mu to říct. Opravdu, ale prostě jsem neměla odvahu. Vždyť je to náš svatební den. Svatební tak... den? To je přece absurdní. Měla si s ním zůstat, než se uzdraví. Já jsem strašný idiot. Tohle to nechápu. Já tě miluju. Seš opilý. Bene? Odešel. Ben je pryč, určitě nás slyšel. To je celý on. No, konec konců je dospělej. Mohli jsme si promluvit, ale on si prostě zmizí. Chci, abys odešel. Abys odešel. Běž! Běž! To měl být pokus, jestli dokážeš žít. Jeden problém a bereš roha? No?
No tak třeba měj zap. Největšího hajzla pod sluncem. A víš ty co? Kdybych to mohl udělat znova, udělám to zas tak. Vždyť jsi můj bratr. Já ji poznal předtím, než u tebe začala pracovat. A pak přišla ta odporná nemoc. A proč jsi tady za mnou? Máš, co jsi chtěl? Na mě se nikdy nepodívala jako na tebe. Kdybyste se vy dva nepotkali, stejně by zase odjela. Ale za to, že si Holly zlomil srdce, za to bych tě zabil. Takže je to všechno moje vina. Já se nevrátím. Tak to bylo všechno zbytečný? Jsem ho našel. A kde je? Nechce se vrátit. Pověz, kde je. Znění. Tereza Bebarová, Jakub Sajc, Filip Švárc, Jitka Moučková, Pavel Vondra, Stanislava Jachnická, Pavel Šrom, Ivana Korolová, Jiří Keller a další.
Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Zvuk Jindřich Kravařík. Překlad Renáta Mlíkovská. Dialogy Jana Valtrová. Režie Miroslav Sajc. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS.